jedeme do divadla na setkání, popovídá se o takovém zajímavém seriálu, který se jmenuje Vědma. Jaroslav tam hraje jednu z ústředních rolí a nás vlastně zajímá, protože on ten seriál sám o sobě dost něco jako vypovídá o dnešní době. A na to se my budeme ptát právě, jaká paralela vlastně je s tím naším současným životem, nebo s tou naší realitou. Vítáme vlastně úplně všechny, kteří se teďka koukají. A vítáme sebe u tebe na kampě. Mm-hmm. Teď se koukám já jako na vás. Nebo mm-hmm. Kdo všechny? Ano, všechny, kdo... Všechny budoucí. Všechny vlastně budoucí. Jo, takhle, kteří se budou koukat, kteří a se vy budou už to říkáte, koukat. Že koukají, i ano. Když teď nekoukají. Ano. Mm-hmm, já rozumím. A my tady jsme z takového jednoduchého důvodu, a to je to, že my se moc na seriály nekoukáme. Marek vůbec. Ale zaujal nás jeden seriál, který jsme zhltli úplně vlastně během 2 dnů. A ten seriál se jmenuje Vědma. Tenhle jak seriál... jste to zvládli během 2 dnů zhltnout seriál? No. My žijeme v lese v Maringoce a my trochu pracujeme s časem. Aha, tak to je. A kromě toho, že pracujeme s časem, tak jsme si udělali ten čas na to se na to podívat. A vlastně ten seriál nás tak zaujal, že jsme se rozhodli za tebou přijet a zeptat se tě na pár věcí, které v tom seriálu zazněly. Jo. A ten seriál není dlouhý, je to jenom 5 epizod. Ano. A jedna z těch věcí, která je, tak ty tam hraješ jednu z ústředních rolí, která se, ta osoba se jmenuje Ondřej. A tohle ten Ondřej, tak on je takovej z začátku... Ale neprozrazuj to všechno. Dobře, tak já to nebudu radši prozrazovat. Radši to řekni, já už jsem to všechno zapomněl, takže... Fakt, jsi to zapomněl? No, řekni mi, jaký je Ondřej, já to nevím. To bude zajímavý rozhovor. Jo, no Ondřej je ze začátku, že on, jo, on tam má svoji ženu, tu hraje Dagmar Hanová, a Ondřej jako se tváří, že to čarodějnictví a že to je čarodějnictví, co vytváří ta Dáša a vůbec celkově vlastně, že to je takový jako divný. A přitom pak z Ondřeje se vyvine takový velice vědomý a uvědomělý chlap, který umí dost věcí. A no, umí hlavně komunikovat s těmi světelnými bytostmi. Ano. A mě by zajímalo, jak vůbec, jak se stalo to, že jsi vlastně přijal tady tu roli tohoto Ondřeje? Asi se to stalo tak nejspíš, že mi někdo zavolal a já mám dojem, že mi nejdřív volala nějaká jako produkční, a to už teďka tak obtížně bych destiloval z paměti, a prostě mi říkala, že něco vzniká, že by chtěli tvůrci, abych v tom hrál a jestli bych si to přečet. No. A já vždycky začínám tím, že si to čtu, že jo, když mám něco dělat, tak si čtu ten scénář, jestli vůbec jako to chápu, nebo jestli cítím, že bych v tom mohl něco dělat. Tak jsem si to přečet a to bylo, možná to byly první, teprve 3 díly třeba, ale byly to v takové rozpracované verzi. A já jsem to tak čet a říkal jsem jim, no tak jsem se s nima sešel, to znamená s tou Adrianou Kronerovou, s Jakubem už tehdy tak asi s režisérem, s někým z té produkce. A tak jsme tak jako seděli a kecali a já jsem jenom jim říkal, aby z toho nebyla nějaká blbost, jo, taková jenom taková ta jako rádoby nějaká záležitost. Že z toho scénáře toho, který jsem tehdy čet, to nebylo úplně jasný, jak oni to mysleli, teda všechno. No a tak jsme si jako povídali, jako jak to bude obrazově a to, a oni mi vysvětlovali svoje záměry, jak to vidějí. Bylo vidět, že to je promyšlený, bylo vidět, že vědí, co dělají. A působili velmi sympaticky, ta parta, ty lidi. Klidně, na filmaře tak neobyčejně mírně, jo, tak jako... Bez nějakých takových, nic, tak jako se povídalo hezky, volně. Mně to bylo příjemný, sympatický ten způsob jejich
komunikace. No a pak jsem, jako, tak jsem jako říkal, že bych zjistil jsem termíny, že by to šlo, že by to bylo možné. A pak mi poslali postupně ty, co Adriana přepisovala ty díly. On jich měl být původně 6 těch dílů v záměru, pak jich bylo 5. To ani nevím, proč se tak stalo. No a mně se to potom začalo hodně líbit, jak to přepsala, jak to předělávala. A bylo vidět, že velmi vědomně to předělává směrem k nějaký svojí vizi. No a mě ta vize toho, ta autorská taková vize toho, toho světa, který je na pokraji svého konce, světa temných, kteří vlastně výměnou za svoji nesmrtelnost musí lidi udržovat ve strachu a ve hněvu a ve vzájemné agresi, pač oni se živí těma energiema, to je vlastně vyživuje, že jo. Tak mi to přišlo, že to koresponduje s dnešní dobou velmi pěkně a zdálo se mi, že to dílo skoro je až odvážné, až jsem se divil, že to jako někdo vůbec bude točit pro nějakou televizi. Já jsem se ptal, říkal jsem, a co pak řeknete, až vám ti producenti řeknou, že to musíte předělat, nebo že tuhle scénu tam nemůže být. A oni mi říkají, ne, to je v naší produkci. Do toho nemůže nikdo mluvit. Produkci děláme my to děláme na klíč pro tu televizi. A já jsem si říkal, to je teda zajímavá parta, protože víš, bývá to obráceně, oni ti donesou krásný scénář, ty si ho čteš a pak tam někdo furt jako zasahuje, pak někdo říká, takhle to nejde, musíme ušetřit, blablabla, a celý si to změní. No. A do toho mi ukazovali fotografie lokalit, ve kterých chtějí točit, oni velmi pečlivě vybírali ty místa. Po celé vlasti i na Slovensku vytvořili takový jako umělej svět obrazový v tom díle. To jsou věci, které jsou točené na různých místech. A oni jako je dali k sobě, což některý recenzenty dráždilo, že jo, protože už úplně ztratili pocit z toho, co by mohlo být umění. Mají dojem, že to má být nějaký popis reality nebo co. A koreštou nějakého fantazii. No, a tak se mi to zdálo, bylo mi sympatický tohleto, jo, ten základní takový moment toho nahlížení na ten svět jako svět, který je určitými silami jako tak trošku pořád udržovaný v nějakým neladu, neskladu. Přišlo mi, že to je pravdivý, že to je to, co já vnímám z toho virtuálního světa, z těch sociálních sítí, z toho všeho. To znamená z toho aparátu, který rozeštvává lidi a staví je proti sobě. A vždycky si člověk klade otázku, proč to někdo dělá, že? Proč jako ho to baví, proč ty lidi rozeštvává, jakou z toho má výhodu. A najednou ta představa, že nějaká entita se tím jako živí, tou energií, odpovídá toltécký představě toho parazita, že jo? Kdy parazit podle té toltécké vize je entita, která se živí tvýma negativníma emocema. A proto tě nutí k tomu být třeba zlej, nebo vzteklej, nebo nadávat někomu, nebo a tak dále, být žárlivej, že jo, a tyhle všechny věci. A ti toltéci taky potom mluví jako o nějaký zvláštní entitě, která tě jakoby ovládá, pokud jí to dovolíš. A když s ní stoupíš do té komunikace, tak můžeš s tím něco udělat. A dokonce ona říká, že z toho můžeš vytvořit z toho spojence. Takže jedna z věcí byla, to se mi líbilo. Pak se mi líbila ta představa, že to, ta světlá strana nemůže jako vlastně zasahovat, může jenom bránit. Že ona že neútočí. Jo. To se mi zdálo dobrý. A pak se mi i líbilo to celé vědomí, že teprve spojením těch dvou světů vznikne ten posun dál. To dítě společný, který tam vzniká. Že jo. Mezi teda temným hochem a světlou dívkou. No a tak mi to tak bylo sympatický. Jo. Já jsem tak jako čet a říkám, to je pěkný, mě se to líbí. Dává mi to hlavu a patu, vidím, že to nějaký smysl má. Hodně se mi líbil ten jako golem, tvořen z těch částic, jako jo, protože z toho prachu, jako, a protože to slovo prach hebrejský, ono původně znamená, jo, prach si a v prach se obrátíš, znamená jako nespracovaná energie. Jakoby ne,
neprohnětená energie, jakási prahmota, prazáklad jakýsi, jo. A mně se zdálo, že oni toho golema stavějí z tohohle toho divného pramateriálu. No a celý ten golemův takový hezký přístup v tom, jak, on, jak je tam ta krásná, podle mého soudu, velmi výstižná scéna, jak jsou ty pokojné demonstrace a golem s tou temnou dcerou, že jo. Vlastně ty lidi jako poštvou proti sobě. A mně se zdá, že my jsme často svědky takových věcí v našem světě, že se konají nějaký jakoby demonstrace, které vypadají, že jsou v pořádku a najednou tam někoho jako málem přizabije, nebo někdo převrhne auto, nebo někdo rozbije, že jo. A samozřejmě víme, že to často dělají lidi, kteří jsou tam nastrčený a jako provokatéři. Ale tak se mi zdálo, že to prostě promlouvá k takovému jako dnešnímu chaosu, který prožíváme. A ta naděje určitá, která tam je v tom seriálu, že teda přichází ta vědma z toho meziprostoru. I to, že tady žije v té svojí mladé verzi paralelně, jako, mně se to zdálo dobrý. Jako, já jsem si říkal, to je zajímavý, takhle to jako pojatý. A spousta těch věcí se mi líbila, jo? Zdálo se mi, nebo to, že oni chtěli točit na Zvíkově, že jo? Tak Zvíkov je úplně jako, to je místo úžasný. A tak se mi líbilo, jak vybírali ty místa, kde se natáčí, co to dává. Na mě to prostě dávalo nějaký smysl. Jo? Takže jsem bez váhání do toho šel. No. Ty jsi tam právě řekl, že takovou jednu důležitou věc, a to je to, že vlastně ten seriál má obrovskou paralelu vlastně se současným děním. No ne, tak to vnímám já, že jo. No ne, spousta lidí má dojem, že to je nějaká úplně odtažitá blbost, že jo. Ale my když jsme se na to koukali, jsme si říkali, ty ježišmarja, to je úplně jako, to úplně jako je to, o čem se, to, o čem to je, protože třeba teďka hodně se o tom teda mluví, tak lidi už jako začínají přicházet na to, že tady máme nějakou jako negativní entitu, která vlastně, nebo něco takového, co se začíná jako živit tím na základě toho, že ty lidi mají strach, že se hádají mezi sebou, že se podvádí, nebo že jsou žárliví a tak, že to je, jako, mi to přijde naprosto jako... Jako lidi zjistili, že je tady farmaceutický průmysl a zbrojařský, jo? Že je tady armáda. Objevili, že na planetě vládnou vojáci. No jo, tak to je objev, že jo. Spousta lidí si to neuvědomuje, protože v běžném životě s nima není ve styku. Ale pak tamhle kamarád staví dům a najednou mu řekli, že nemůže mít stavbu vyšší než 15 metrů, protože tam vede vojenský laserový paprsek, který nesmí být přerušen. Jako vážně? Vážně. A on jako, co, jako jaký paprsek, nebo? No, takový paprsek, který mu nesmí stát v cestě. Ten paprsek propojuje něco s něčím, já nevím, co s čím. Bych musel konkrétně toho kamaráda kontaktovat, který mi to vyprávěl, jak jako najednou dostal jako pokyn, že nemůže stavba být vyšší kvůli nějakému paprsku laserovému. A pak si uvědomíš, že rozumíš, kam se hrabe vědma, kam se hrabe jakoby fantazii na to, na čem pracují vojáci ve svých laboratořích. Jo. Na to, to je to, co jako, je pro mě fascinující, že spousta lidí žije v nějakým, já nevím, asi mají, sledují takový nějaký ty výměna manželek nebo prostřeno, nebo já nevím co, jako, koukají na nějaký takovýhle jako příběhy a to považují za nějaký jako takový žrádlo pro ty emoce, jak tomu říkají, denní dávka emocí, nebo jak se to jmenovalo. A tyhle lidi vůbec jako netušejí, oni se jako nevšimli, že během toho covidu tady všude se pověsili ty vysílače a že jich tak jako hodně vzniklo a že to je na každý střeše. A no to asi je to potřeba, že jo, asi je to potřeba. A tohle to, tahle ta síla, která si tady potichu jakoby proplejtá tenhle ten svět těma svýma sítěma a můžou ti, já nevím co, skenovat tvůj pohyb uvnitř zavřeného bytu a dívat se, co tam děláš, tak tohle to lidem podle mě jako uniká, nebo oni na jednu stranu to znají z těch filmů, že jo? A zřejmě nějak asi díky těm filmům nabili dojmu, že to je asi nějaká fantazie totální, nebo co, že to je nesmysl. A pak, když tamhle nějaký dvě armády bojují zákopovou válkou, že se zakopávají jako za první světové války, tak to nevypadá, že by vojáci měli nějaký zvláštní technologie, že jo? Tak ono se to jako nezdá.
A vlastně o těch technologiích se vždycky tak jako promluví, někdo řekne, že varuje, že něco má, poslední se jako tak zasmějou, že takovýho nic tady nikdo nemá a že kdyby to měl, to už by to dávno ukázali, ale možná, že tady vlastně jsou ve hře úplně jiný struktury, které přes 100 let se snaží ovlivňovat lidský vědomí, že jo. Rusové tu laboratoř měli ve 20. letech minulého století, že jo, Němci to samozřejmě měli taky, Američani to mají, takže Číňani určitě. A Redfield o tom pěkně píše v Celestinském proroctví. A tadle ten systém toho jako skenování, natáčení, ovlivňování, protože spousta lidí si jako se nediví tomu, že mají různou náladu během dne a že najednou propadnou do deprese, nebo někdo tamhle vyskočí z okna z ničeho, nic tamhle kluk nějaký, že jo, vyskočil při vyučování nebo kde, jo. No, tak jako, tak se to jako, nebo někdo umře, z ničeho nic, lidi umírají, tak jako umřou, tak jako najednou umřeli, příčina neznámá, no, tak umřel, prostě to víš, to je život, jo. A vlastně je velmi křehký a složitý, jo, si připouštět představu, že by někdo to záměrně celý jako dělal, jo. Jako je pro někoho těžký zkousnout představu, že někdo fakt jakoby ovlivňuje počasí, nebo že ovlivňuje zemětřesení, nebo že ovlivňuje já nevím co, jo. Zároveň vědí, že tamhle se točí nějaký CERN, že tam se něco točí a že tam chtějí dělat srážky nějakých malých černých děr nebo něčeho. No dobře, ale to se netýká přece jako naší reality, že jo. To tam vědci něco dělají tamhle někde v nějaký rouře a jistě je to bezpečně chráněno a je to jako dobře nějak jako zajištěno a tak dále. Takže ty vidíš, že tenhle svět je v takovým jakoby vzmachu obrovského chaosu a jakéhosi působení sil a vynálezců, že tady jsou ohromné bedny mozků, které v nějakých městech vědců takzvaně už jenom vymýšlejí, bádají nový a nový technologie, vynálezy. A my se tak jako dozvídáme, jak se vždycky říká, armáda, když něco uvolní, tak to už to nepoužívají, takže musí mít už desetinásobně intenzivní nějakou technologii. A všechny tyhle ty technologie byly původně vyvíjeny pro armádu, jako pro armádníma jako zdrojema, že jo. Tam se sunou největší prachy a na ten průzkum. Na tohle to si myslím, že vůbec nějaký populaci běžný nějak nedochází, jo. Že... Já jsem se tě právě chtěl zeptat na to, že víš co, my žijeme v lese v Maningoce, byli jsme na koloběžkách prostě nějaký země jako po světě a myslím si, že jako jsme jako dost vnímaví na to, aby jsme věděli, že něco je jako jinak. No. A mě by zajímalo, nebo jestli třeba znáš jako nějakou odpověď, protože pochopitelně máš mnohem víc zkušeností, než máme my, a mluvíš taky s více lidma. Jak je možný, že třeba dejme tomu 80% lidí v této republice, nebo nejen v této republice, není schopno třeba vidět to, co my svýma očima? No tak to je daný určitýma jako podstatama bytostí. Jo. Jsou určitý podstaty bytostí a ty podstaty mají schopnost jiného vnímání. Ty lidi vypadají vlastně stejně, že jo? Ty se nelišejí od sebe a přemýšlejí vlastně podobně. To nemá nějaký jako to nemá nějaký, že by to myšlení bylo jiný. Ale oni něco jiného vnímají. Jo. A teďka s touto schopností vnímací se rodí většina dětí. A většina dětí má fantastickou schopnost vnímání jako zvláštních energií, něčeho. Dítě najednou dostane teplotu uprostřed dne, jako z ničeho nic. Prostě, jo. Druhý den je zdravý třeba. Jo, něco zachytí, něco nezachytí. Ty děti jsou nesmírně citliví. A vlastně to postupné znecitlivování, jo, těch dětí, to znamená odvádění tebe sama od tvý podstaty a zavádění tebe sama do předem dohodnutého modelu světa, je starý toltécký koncept, jo, toho ochočování. Mě fascinuje, že oni to vyvinuli dávno. Rozumíš? Dneska se o tom bavíme, že už to jako cítíme a vidíme to. Je to nějaký divný, evidentní je to už trošku. Ale oni to vyvíjeli před tisíckýho, dávno, ve starých dobách. To znamená, ono to muselo být, to je nějaká prastará věc, která tady jako je. Já teďka čtu toho, myslím, že se jmenuje Andruščenko, ten autor. Jmenuje se to Tarjaga, Tarjaga 1, Tarjaga 2. Je to slovensky,
Cesta světlých. No a tam právě mluví ten stařec o těch podstatách, o těch, on tam vysvětluje ty slova, to je, fakt je to moc zajímavý. Nemyslím, že to všechno z toho je něco, co bych úplně jako byl schopen přijímat, ale spousta věcí je zajímavý. Jo. A on vlastně říká, že to slovo kasta třeba, kasta, původně znamená to ka, to je duše, a to st je úroveň. Je to úroveň duše. Ty kasty nejsou jako, ono se to všechno přeměnilo do těch sociálních jako poměrů, chudí, bohatší, nejbohatší, to je vzdělanější. Ale ono to původně znamená, vědomí toho, že duše jsou jakoby nakalibrované různě, ty podstaty jsou nakalibrované. A dejme tomu, přicházejí s nějakou svou zkušeností, zpracovanou z nějakých svých jako prací v jiných nebo paralelních prostorách a mají rozmanitější schopnosti. A některé ty podstaty si udržejí tu schopnost, protože jí mají rádi. Jo? Jiní skončí v blázinci třeba, protože jakoby třeba je tam pošlou rodiče, jo? Nebo někdo, blízký lidi, řeknou, to je normální tohle, že tady, to dítě nám tady furt slyší nějaký hlasy, nebo nám tady povídá, že tam někdo se vznáší, dáme nahoře, teď tam nikdo není, přece to vidíme. Jo? A, no a právě vždycky v tom, jednoduchý příklad, který můžeš použít, jsou ty Indiáni, že? Třeba ty Kogi nebo Májové, kteří vidějí energie Matky Země, oni je vidějí, oni mají tu schopnost, že s nima zůstali, jejich podstata je nakalibrovaná na to vnímání a jsou schopni říkat těm bělochům, tohle tady nedělejte, protože vy tady přerušujete tok energie Matky Země a když tady postavíte tu elektrárnu, tak tady budou záplavy a sesuvy půdy. To říkají, to je v tom filmu Aluna, jo, tam je přímo ta scéna, kdy oni to říkají těm stavitelům. A oni, a za dva roky vidíš sesuvy půdy, záplavy, všechno se tam děje tak, jak ty Indiáni řekli. A pro mě je zajímavý, že těch 80% lidí nemá potřebu se ptát těchto těch Indiánů a říct jim, hlejte, jak to teda vidíte? Nebo co tady teda vidíte? Co my tady jako děláme? Není to blbě, co teďka tady vyvádíme? Řekněte nám, jak vidíte energie Matky Země tady, když my tu stavíme tady tuhle tu dálnici nebo něco. Že jo? A ono to nikoho nezajímá. Třeba Islanděni, kteří jsou jako zvláštní, protože vždycky ostrovaní, na ostrovech jsou vždycky lidi, kteří jako malinko jsou jiný než ty z té pevniny. Jo? A Islanděni věří na neviditelný lidi. Že jo? Huldafjörg. A oni třeba, když se staví dálnice, a třeba by se jim tam nějak jako divně zasek bagr, nebo by se nějak jako převrhnul, nebo jak to bylo u nás, jak se sesunula dvakrát tam na Teplicku, že jo, se sesunula ta stěna, tak oni by jí v tu chvíli namalovali jinudy. Jo, oni by jako věděli, tohle je zpráva od Huldafjörg, a Huldafjörg nám říkají, že tady nemá to být. Protože, a oni si třeba už nelámou hlavu tak složitě, jako co to je za zprávu, proč to je, ale prostě daj tuhle tu zprávu, jo. Nebo v Austrálii stavěli dálnici a potřebovali porazit baobab, že jo? A teď jim to bylo trochu líto, protože oni už trošku komunikují s těma aboriginsema, tak se jich ptali, co jako jak. A aboriginci šli, pokomunikovali s baobabem a řekli, baobab je ochoten se nechat přesadit. A opravdu oni ho vydloubli, ten velký baobab. Vezli ho, myslím, 2500 kilometrů na nákladáku a ten baobab stojí v Pertu, v tom parku. Tam je ten baobab, který oni kdesi daleko, jo, a ty stavitelé měli, jako vyslechli ty aboriginse a ti aboriginci řekli, a já myslím, že kdybychom my, jako by zpomalili chod toho svého, té své civilizace a zeptali se tu nějaký báby, tu nějakého dědy, o kterých víme, že ten jako je trošku proutkář a tahle ta babka tak něco jako vnímá. Jo, a jenom říct, co myslíte tady, tahle ta stavba? Je to dobrý tady takhle na tom místě? A ty lidi by třeba řekli, no, to ne, víte, ono tady jsou moc krásné bytosti. A jestli můžete, nabízí se vám tamhle to území, jestli chcete, jo? A tak, že bychom trochu změnili, to, jako je to v té vědmě trošku, jo? Jako, takový ten, pro spoustu lidí je to pohádka. Oni to vnímají jako pohádku. Oni to dokonce nazvali, že to je fantazy. Je to no, fantazy, vlastně, no. Ale
Ještě jednou se musíme zmínit, že vlastně z našeho, z mého pohledu i z Dominiky pohledu, tak to nejedná se vůbec o fantazii. Tam v té Vrně zaznělo několik zásadních věcí a i myslím, že i ta rola toho Ondřeje, nebo ten Ondřej tam přímo říká, že, to, že ta civilizace jako taková tady vlastně končí a že to, to tak vždycky většinou bylo. A že pak přichází něco nového. No tak asi tady... Má otázka je, jestli ty jako Jardo Dušek, tak jestli teďka cítíš, že tady něco končí a vlastně přichází něco nového. No tak já myslím, že z mýho pohledu je to zcela evidentní. Jo. Protože stačí si otevřít jenom třeba titulky serverů zpravodajských. Ani to nečíst. Ale to je... svět, jako který se, jak říká Hamlet, doba vymknuta z kloubů šílí, že? A to říká Hamlet, už jo, to znamená, ono to je, ti duchové, kteří měli tu podstatu vidoucí, oni to vždycky viděli. A vždycky viděli, že tenhle typ civilizace, který je založený na triku, který se označuje soukromé vlastnictví, jo, takže je postavený na falešném základě. On je postavený na něčím, co nemůže existovat, jako ve vesmíru. Jo. A to, co druhý trik je téhle civilizace vědomí výjimečnosti. Výlučnosti. My máme tu pravdu. My tady šíříme to správný. A tady tě nám chtějí jako bránit. Jo, co si to dovolujou? Tady my tu máme ten patent, jo, na tu. Ale nikdy neřeknou naštěstí, na pohodu. Ne, to ne, jo, to o tom řeč není. A teď si všimneš, že sem se dostali ovládací systémy, jako je náboženství, jo, ohromný ovládací systémy, který stavějí lidi proti sobě. Vždycky je to úplně jednoduchý. Tento svět je postaven na vratkém základě, protože staví lidi proti sobě. Ať už na principu národnostním, nebo nějakým rasovým, nebo já nevím jakým. A je ignorováno to, že planeta Země je prostor, kde právě se všichni mají sejít spolu. Že to je totiž prostor, kde jde o to se naučit být spolu. To je to, co tady je, to je smyslem tohoto momentálního, teda jako našeho konání. A my můžeme překonat tu civilizaci starou tím, že si uvědomíme, že tady nejsme proto, abychom pořád jako bojovali proti někomu tady z té planety, nebo já nevím, z vesmíru, nebo kde ho vidíme. Ale abychom se naučili spolu pracovat a abychom dovolili těm silám pokleslejším, aby mohli dozrát. Anebo aby mohli sami jako pochopit tu omezenost své úlohy a pochopit, že jim to štěstí nepřináší. Jo? Že jenom jim v nich roste napětí. Já vždycky... Vždycky jsem si tu otázku kladl, jak je to možné, že Buddha mluvil 500 před naším letopočtem to, co mluvil. Jak to, že Sokrates mluvil to, co mluvil už tehdy. Když to platí dneska úplně, tam na tom by si nezměnil nic. Já jsem natočil teďka tu Sokratovou obhajobu, že jo, tu řeč. No to si poslechni, to je jako kdyby to mluvil dneska. Před těma lidma, který mu odhlasovali tu smrt. Atéňané, demokraté, panečku. A šel dědek a hotovo, protože rušil, otravoval. Bzučel tam jak ovát a tak ho hnali. A to je nesmírně zajímavý sledovat. A tady ten odvěkej, jakoby vyšinutej rámec této civilizace, myslím takový tý, jak ji označit, jako nechci říkat bílá, ale prostě jako ta postavená na tom soukromém vlastnictví, na těch papírech, na takových těch zákonech. Jo. Na rozdíl od těch domorodců, indiánů, kteří stavějí na zvyku, nebo na čem stavěli staří, jako před námi, jo. Že byla dohoda, zvyk, vědělo se, jak co je, kdo je kde, kdo je kdo. A nemusel každý s každým souhlasit ve smyslu, jakože tomu podkuřuju, ale navzájem mohl zkoumat, co ten druhý jako povídá a co přináší. Jo? Jako protože stejně jako tě to učí celý ten vesmír, že můžeš si říkat, tak k čemu jsou tady jedovatý hadi, nebo proč jsou tady jedovatý pavouci, nebo jo, predátoři, šelmy, proč jsou tady zabijáci, i to by tady být nemělo, že tady měl být takový nějaký svět. Říkají ty lidi, kteří jsou největší tady hubitelé všeho, že vyžerou planetu, vyžerou všechny zvířata, tak ty mají největší problém s tím, že by tady jako neměly být ty šelmy, nebo něco takového. To je vždycky ohromná legrace. A tenhle ten svět, postavený na tom falešném základu toho, že
Proč je ten falešný základ? Protože ty nejsi jako bytost majitel části vesmíru. Ty jsi celý vesmír. A to jsi jako bytost. To je tvoje podstata. Jsi součástí tohohle vesmíru. Je to obrovská bytost. Ty jsi její součástí, drobnou, se všema ostatníma součástma. Ta bytost funguje díky spolupráci těch jednotlivých součástí. A to je jako to, k čemu postupně spějeme, a jestli to sledujete, tak vlastně i ta soudobá věda víc a víc tohleto jako nachází v říši rostlinné, hmyzí, živočišné, houby. Merlin Sheldrake, tu krásnou knihu o těch houbách, jo, o tom podhoubí. Takže tato, i ta vědecká obec jako nachází, nebo se nachází mentální propojení těch polí, že jo, jako to, že opravdu existují ty morfogenetické pole, že to opravdu je, že lidi jsou propojení jako nejenom teda internetem, ale takhle, jako rovnou. A tohle to je všechno narušeno naprosto jakoby chybnou, řekněme falešnou vějičkou soukromého vlastnictví, které ti řekne, že ty jsi tady toho majitel a zároveň ti to rovnou říká, zbytku majitel nejsi. Jo, protože tady máš to svý. Tam to je někoho jiného. A to je úplně jako chybný předpoklad. To je předpoklad, který způsobuje neustále jakoby boje, války, zmatky, přetlačování, hádky, dědické spory. Všecko tohle to se točí jenom okolo toho hloupého majetku. Okolo iluze toho, že něco je tvoje, takzvaně. Jo. Nebo že máš autorský práva, to je taky výborný vynález. A tato civilizace končí, protože to vyčerpala. A tím, jak jako chaoticky jedná, a teďka ty sleduješ už jenom ty přívaly jako opatření, nařízení, varování, tohle, a už jenom vlastně pořád na tebe od někud leze, jako krutá zima přijde. Připravte, ty zase budou vedra, ku podivu, v té kruté zimě. V říjnu mají být 35 stupňů ve Španělsku, že jo? A teď pořád se na tebe valí nějaký, připravte se na sucho, 70 stupňů, vypálí to planetu, budou mrazy, všichni zemřou, Antarktida bude bez ledu, už se to tady jako děje. A teď se to pořád jako... Přijde další vlna korona. Další, no, ale jak to řekli, tisíckrát horší, myslím, ano. Že řekla ta odbornice, než byl tam ten epidemie, bude hubit lidi mnohem víc, jo. Jako by si nevšiml, že to hubí hlavně ta strava vyráběná. Jako rozumíš, teď se soustředí na něco, teď dáváš lidem nějaký prefabrikáty, nějaký podivný. Já nevím, kolik procent lidí žere nějaký léky, které vůbec nepotřebujou. Že jo? A spou to do sebe. To všechno se děje s tichým souhlasem toho establishmentu. To je v pořádku, že jo? To, ať lidi tady se přivotráví tímhletím vším, to je, aspoň budeme léčit a budeme mít jako ty svoje klienty. Ale nedej bože, že by někdo řekl, já to nepotřebuju. Tuhletu vaši iluzi. Jo. A nebo ji můžu s váma hrát jako hru, jako jestli chcete, tak se zúčastním tady nějaké hry takové. Ale já furt vím, že to tak není, že já jsem někdo jiný. Já nejsem tady žádný majitel nějakého něčeho, domu, kusu, pozemku, nebo co. Tady hraju hru, že jsem si to jako koupil. Je to jako, když si děti hrajou Monopoly, to je pořád ta samá hra. Ono se to sugeruje přes Monopoly. Tam se to učí, tam se to vyučuje. Monopoly do stihy. Jo, vyučit dítě tomu. Koupíš, prodáš, ano. Najmeš, pronajmeš, zpátky na start do vězení. A jak jsme to rádi jako mladí hráli, nebo aspoň já jsem to moc rád hrál. No jasně, ale ty nechápeš. Sázky dostaní super. Ano. No, ale to je odpověď, proč 80% lidí to nevidí. Protože hráli Monopoly a brali je vážně a mysleli si, že to je příprava na realitu. Oni si mysleli, že takhle to bude. Jo, oni si nevšimli, že to je pořád ta samá hra, ta legrační hra, že ti někdo jako dává peníze a posílá ti nějaký číslice od někud někam, už vůbec ani nevíš, kde nějaký peníze jako jsou, ty cvakáš nějaký kódy, to někam to lítá, co lítá kam jako, se přebíhají nějaký čísla někde, víš, je to jako... To je jako ultra brutální iluze. Jo, 100 druhů pohlaví, jo. Ty vidíš to, jak ten svět starý se otřásá, jo, v těch svých jakýchsi pomyslných základech, které byly vratký. Takže ono je to dobře, že se rozkládá. Vlastně, myslím si, že to zaznělo právě i v té Vidně, tak to je, že musí vzniknout chaos, no. Aby pak nastal klid. Aby z toho vzešel ten... Nějak takhle se to tam... Spíše se to musí všechno zhroutit. Ano, zhroutit. Nastane... A až potom může nastat něco nového, protože přebudovávat systém je zbytečné, protože stále tvoříme systém. No, ale slovo zhroutit není nutné úplně použít, jo.
protože ono to funguje, jestli znáte ty chladného obrazce. Když máš tu rezonanční desku, na tu nasypeš mouku nebo písek. Jo, to znám, ano. A o co jde? Když tam pustíš frekvenci čistého tónu, toho tónu, ano. Tak se tam vytvoří geometrické útvary. Když zvyšuješ ten tón, tak během toho zvyšování se to jako rozpadne. Ano. Tam se právě nemění, tam vznikne takový bordel. Uh-huh. Teď se to jakoby roztřese a když dosáhneš toho tónu, tak se to zase rázem přemění. A to je patrně způsob, můžeme taky si to tak představovat, všechno prosím berte, jenom že tady si tak jako hraju, jo. Myšlenkově jen tak. My si no, taky hrajeme. Aby... Velmi vtipné je to, že Monika Vaxmunská vlastně měla i ladičky a ukazovala to na těch ladičkách, že to, je, že to, co říkáš, tak vlastně máme už potvrzené vlastně od Moniky. Navazuješ, ano. Navazuješ vlastně na Moniku Vaxmunskou, což je super. Takže tam je to, že je fáze čistého tónu, a teď si představme, že je to z fáze čistého žití. A v této fázi se vytvarují věci do tvarů jasných. A pak je fáze, kdy se přechází z tónu do tónu, kdy z jedné čistoty se jde do další typu čistoty. A mezi tím je doba toho, jakoby toho chvění, jo, bych řekl. Nemusíme říkat, že se to zhroutí. Ono se prostě rozechvěje jenom, jo. A právě v momentě, kdy ty víš, že to je dočasný, to chvění, tak se nemusíš bát. Protože jde o to dosáhnout toho ladění. Ono se ukazuje, že vlastně celý princip toho života je v tom ladění. A i léčení všeho jde o určitý ladění. A když dojde k tomu naladění, k tomu ladění, tak ono se to v tu chvíli přeskupí. Ono se to jako stane jakoby zázrakem. Proto se potom třeba lidi jako zázrakem uzdraví, když jsou strašně nemocní a ono to vypadá, že se nemůžou uzdravit. Prostě to nejde. Z hlediska takového toho myšlení 80% nebo kolika většiny, já nevím, já to nechci takhle kvantifikovat. Ale v momentě, kdy ten člověk připustí to, že přeladí sebe sama do nějaké formy čistoty vůči sobě, jakože on si řekne, ano, tohle jsem dělal takhle, tohle bylo blbě, tohle mi nevyhovovalo, to opravdu ne, škodil jsem si, nedá se nic dělat, musím to dát pryč. Jo? A ten člověk to provede, no tak se pak stane třeba to, že ty doktoři koukají na jeho výsledky a říkají, tady to není možný, vy to tam nemáte. Jo? A on to tam nemá, protože je to věc toho ladění. Dá se to poznat ještě z toho jednoho příkladu, který je dobrý, vždycky si připomenout. Ten mě hodně teda pomohl, jo. A to jsou disociovaní lidi. To znamená lidi s více osobností. Více osobnostma, který o sobě navzájem nevědí. Jo, doktor Jekyll a pan Hyde, jo. Tak ono se ukázalo, že ty lidi v každém tom rozmanitém stavu své bytosti mají jiný zdravotní stav, ale úplně, který se změní jako s přechodem do té jiné bytosti, krevní obraz, cholesterol, cukr, se změní. No to přece není možný, podle starého nějakého uvažování, takového toho setrvačné hmoty a tak dále, to je přece blbost. Ale v momentě, kdy chápeš princip ladění, princip toho, že tady je něco, co tě ladí, kdy ty sebe ladíš nějakým způsobem, propojování, zvažování, ty prostě propoješ nějaký siločáry, připouštíš to, že jsi součástí něčeho a v momentě, kdy to připustíš a cítíš to, tak se něco změní prostě, jo, v tom životě. A pak něco vidíš, no a trošku nechápeš, proč to ostatní nevidíš, jo, protože ty to vidíš. Ale to tak je, to, jak bych to řekl, to na tom není zase nic tak jako úplně divného. Je to určitý typ naladění, který umožňuje něco víc, nebo víc, něco jiného vidět, slyšet, než zase vidí někdo jiný druhý. No. Mě by ještě Roslově zajímalo, jestli si myslíš, že se tady opravdu někdy všichni sladíme. Já se domnívám, že k tomu dochází jako částečně v noci, když lidi spějí. Domnívám se, že proto vůbec se ta planeta ještě nerozpadla. Že vždycky půlka lidí spí, část planety spí a ty lidi v tom spánku jsou v přímém spojení s tím rytmem a vylaďují se.
těch snech. Jako, laděj se zpátky ke své podstatě. Jo? A díky tomu jakoby udržujou to pole, ještě soudržní. Tak si to vždycky vysvětluji já pro sebe jenom tak. To je hezký, ale myslíš, že se třeba my dožijeme toho, že se tady fakt jako přeladíme jinak? Ondřej Landa, když jsem ho měl v dušíka, říkal, že ať byl v jakýkoliv civilizační zóně, muslimský, jakýkoliv kde, tak vždycky se všechno vyřešilo tím, že vzali bubny a bubnovali. A v tu chvíli nebyl žádný problém. Vzali bubny a hráli spolu. A najednou všichni řekli, jo, jako, dobrý, vlastně můžeme si povídat, že jo, protože cítíme to stejně. To znamená, od toho je hudba. Hudba je ten jazyk, který je... A proto právě si všimni, jak je snaha tu hudbu zničit, že jo? Jak je to taková ta reklamní hudba, tamhle ta hudba, nesnesitelná hudba, furt to od někud zní a... Jo? Takový, jak se z hudby udělala taková ta jako... Jo? Diskotéka. A jak vlastně... Na tebe nezní z toho veřejného prostoru harmonizující hudba, hudba, která by tě slaďovala. Že jo? Ono by toto by rovnou lidi ladilo. Jo? Stačilo by prostě se má je naladit na nějaký tóny. Možná, že kdyby si lidi koupili ladičku 528 Hz, ladičku srdce a každý ráno se udělali ting a naladili by se, tak možná, že by to šlo. Jo? Proto se mi líbí ta Christine von Dryen třeba, která tohle učí jako lidi, aby se učili být naladěný a aby přijímali stav toho naladění a té spokojenosti jako svůj přirozený stav. Jako, to je náš stav. To je stav naší podstaty, naší bytosti. A ten potom umožní, že můžeme se jako povídat o všem a dohadovat a tvořit nějaký, Bůh ví co, každý nějaký myšlenky, svoje náboženství nějaký, každý. Ale nevadí to, protože to nevede k rozladění. Problém je, když se tyhle ty nástroje začnou zneužívat k tomu, že stavějí lidi proti sobě. Jo. A to je to, proč tahle ta civilizace už nemá kam pokračovat. Staví lidi jenom proti sobě. A ono to nejde do nekonečna. Já jsem se chtěl zeptat na to, jestli jsi někdy přemýšlel, asi jsem nad tím přemýšlel, proč se nás snaží někdo poštovat proti sobě. A proč se to neustále vlastně opakuje? Protože zase se teďka vztahuje k té vědmě, kde to i trošku zaznělo, že nám tady ty předchozí civilizace vlastně zanechaly nějaké stopy, nějaké zprávy, které my teďka neumíme vlastně číst. A proto tady máme různý ty historiky, který se snaží právě najít toho golema, snaží se najít vlastně ten... Tak jestli... Jak tohle vnímáš? Protože se to furt jako neustále opakuje, kdy se snažíme furt něco... No, něco se opakuje a něco zase zároveň paralelně na té planetě jako je jinak, že jo? Právě už v některých těch domorodých kmenů ještě žijících, tak jak žijou, že jo? A tak dál, tak tam udržujou jakýsi vědomí své podstaty a propojenosti a nenechají si do toho zasahovat tímhletím způsobem, že jo? Na tom sentinelu zabijou, když tam někdo přijde na tom ostrově, a ho rovnou zabijou a je to, že nic se s ní nepárají, prostě jako tady přichází nějaký, jim tam něco dělat, nějaký pořádek novej, tak oni to rovnou vidějí zřejmě, jo? Dejme tomu, že jsou tak vyladěný, že rovnou vidějí, a ten nám sem nese jako pěkný věci, ven, šup, a nepárají se s tím, jako my můžeme říkat, no tohle je strašný, jako jak je to možný, a přitom my jako, co bychom si o své civilizaci povídali o tom, kolik lidí umírá, jakým způsobem a je nám to tak trošku jedno, a, nebo si toho ani o tom třeba nevíme, co se jako odehrává v některých zónách našich životů. No, proč se to děje? Mně úplně tyhle ty otázky jako tolik nepálej, se přiznám. No, takhle, já jsem, omlouvám se, a položil jsem ti z toho důvodu, protože třeba když takhle my s někým vedeme rozhovory a bavíme se o tom třeba, že tady někdo ovlivňuje počasí, že prostě to je prostě viditelný, že ty vidíš prostě ty letadla, co tam lítají, zanechávají za sebou prostě obrovitánskou stopu, která se pak jako roztáhne, že ti pak uměli vrak za 3 dny prostě prší a tak dále, normální. Nebo až se budeme bavit třeba o očkování nebo o vakcínách nebo o takových věcech, že tam jsou už prostě určitý nejasnosti, tak vždycky zazní kolikrát, a proč by to přece někdo dělal? A přece to je všechno v pořádku, proč by nám někdo ubližoval? Nebo
kdy to není možný, kdy tady všichni žijeme jako v pohodě. Jako, kdo by na to měl největší zájem přece? Ono je to, tahle ta otázka je taková, bych řekl, od věka. Jo. A mnoho různých učení na ní odpovídá různě. Většinou odpovědi na tuto otázku jsou velmi košaté a složité. Většinou začnou povídat o nějakých předchozích civilizacích, o světě světlých a temných, o tom, jak ta původní entita těch pravdivých bytostí dovolila. Aby ta, a teď jsou tam takový kvanta jakýchsi předpokladů, kterým jako můžeš třeba rozumět, ale jakoby zvládat to a celý si to jako jenom zapamatovat, teda jako jak ten celý vývoj, jak jako probíhal v těch ohromných spletitostech. Jediné, co z toho, dejme tomu, se dá jako vydestilovat jednoduše, je, že je potřeba mít na paměti, že tohle je mnohodimenzionální prostor a ty jednotlivé dimenze mají svoje nějaký určitý jako dosahy, nebo jak to říct, já nechci říkat slovo zájmy, ale určitý samozřejmosti, který jako si přisvojujou jakoby pro tu svoji existenci. A takovej ten, jakoby ten náboj, ještě jsem měl říct jednu věc, kterou abych ji nezapomněl, že velký hřích této civilizace je, že rozděluje svět na živej a neživej. Jo? To je to nedorozumění se světem, s vesmírem, se světem minerálů, kamenů. To je to nedorozumění, který tady pramení z nějakého přesvědčení člověka, že on jako nějak má tu duši a ty ostatní to nemá. Málem, že i ty zvířata jsou. Jo? Takže to je ještě to nepochopení toho. A proto jsem si na to vzpomněl, že o tom mluvím z druhé strany. Jo? A že tady vznikají takový, jakoby, tenhle svět je složený z toho, že ty máš celek, dejme tomu nějaký těžko pochopitelný, těžko uchopitelný, dejme tomu v jistém smyslu nacítitelný, jako že existuje a tady to všechno nese a tvoří v sobě. A pak se zdá, že ten náš způsob tohohle vesmíru je projektován do jakoby forem, které jsou jakoby omezený, jakoby jednotlivý. A ty jednotlivé formy v sobě ve své povaze už nesou jakýsi siločáry, kterýma jako tvoří takový nějaký gravitační něco, co jakoby vytváří určitý zhluk čehosi. A tyhle ty zhluky někdy jako tahají těma silama nějakým směrem. Jo. A to je asi takhle prostě vytvořeno toto. Tvořeno, uspořádáno a my se asi, to stejně tak jako tady vymýšlím, jo. A my se asi máme naučit to právě jako propojit. Jo? Já jsem takovej, že si myslím, že úloha člověka je propojovatel, že člověk má propojit světy, že je má harmonizovat, správcovat jakoby, a umožňovat to propojení a to chápání vzájemný. A že to je vlastně jeho úloha. Že úloha člověka není se tu vyhlásit jako šéf toho a brát si z nerostného světa. Když prohlásíš nerostný svět za mrtvej, no tak prostě klidně můžeš z něj kořistit, co chceš, jakoby brutálně, že jo. A to, že tam možná nějaký bytosti s tím jako v nějaký jemnohmotný struktuře existují a že jsou prostě jakoby vykolejovaný tím určitým plundrováním nebo jak to, rabováním, tak to vidějí Indiáni, že jo. Ale my můžeme říct, to je jaká blbost, kameny, skály, co tam můžou cítit, jo. A ta naše necitlivost obrovská, která je, způsobuje to, že pak můžeme dělat to, o čem mluvíš. Jo. Je to důsledek veliký necitlivosti. Je to důsledek veliký necitlivosti vůči tomu, jakou jsem součástí celku. Je to prostě ztráta citlivosti. Je to něco, představa, že hlavně představa, že jsou všude nepřátelé. Že je, někdo tě furt ohrožuje a jakmile jsi v tomhle tom modelu, no tak máš přece právo útočit první, ne? Jako, to zase jako pozor. Jo. Tady nenechám, ale si nenechám, aby tady někdo přišel, mě tady toho radši prásknu první. Ale, jako. A ano, má to nějakou logiku zase, jo, když budeš tam někde v přírodě a poběží na tebe medvěd nebo vlk, tak asi se budeš bránit. Jo. Otázka je, zda můžeš tvořit situaci, že se to nestane. Jo? To je taková ta otázka jakoby toho, že ten určitý typ vědomí
jak se říká, František z Assisi, nebo někdo kolem něj, ty zvířata, že jo, tam za ním chodili ty šelmy a teď tam s ním byli a prostě nikdo na něj neútočil, protože to pole bylo v pořádku. A je otázka, jestli když, a právě, jako teď bych řekl jako naivní vizi, jo. Představme si, že kdyby právě my, kdybychom my jako lidé tvořili vědomě to pole, to klidný, propojený, to vyladěný, jak jsi se ptala, sladěný pole, tak by zřejmě k mnoha událostem vůbec nemohlo docházet. A možná, že k ním může docházet proto, že my jako lidi zapomínáme na toto všechno vědomí celku a sami se uvrháváme do strachu o nedostatek, o život, o děti, aby se dostali na školu, aby to, abych já měl prachy na tamto, aby mě nevyhodili z práce. A protože se necháme vtáhnout do této hry na to vlastnictví, na to, jakože něco je moje a já o to musím se nějak jako bát nebo o to bojovat, tak možná díky tomu potom jakoby přivoláváme přímo, bychom řekli, generujeme tyhle ty události, o kterých mluvíš, který jako, proč nám to dělají, ale možná to děláme my. Možná to děláme my. Tím, že jakoby že to zveme v sobě. Jo, rozumíš mi? Rozumím. Jo, že jak se říká, oběť přivolává toho svého predátora. Jsou ženský, který byli znásilňovaný nebo pokusy o znásilnění xkrát v životě. A pak jsou ženský, kterým se to nikdy nestalo. Jako, jo? A ty samozřejmě si povídejte o světě, že? Když bude ta ženská, kterou 10krát znásilnili, bude říkat tyhle ty lidi, tady všude ty zvířata, jako jenom po tobě čmuchaje, chtějí jenom tohle. A pak je tam ženská, která řekne, ale já. A tady řekne, no tak to jsi měla štěstí. Jo. Ale život je takovej. Jo? A teď jde o to, jaký je ten život. A já si pořád myslím, naivně, a díky tomu ještě klidně večer můžu usnout. Protože kdybych opravdu věřil v tu hrůzu, ty já nemůžu pak spát přece, to není možný. Bych musel furt někde číhat. Co kde, odkud, kdy, jak jako přijde. Ty já bych musel být ve střehu, hele. Nebo aspoň někdo z rodiny by musel být na stráži. Jako pozor na to, jo, to by nešlo. A přesto přeze všechno my ještě můžeme večer, jako, protože pořád ještě to všechno nějak funguje. Jo. Nějak to tu je. A existuje náhled, že jo, který říká, že to celé, co žijeme, slouží k tomu, aby ta omezená, odpojená, oddělená entita, ta síla, mohla dozrát do toho celku. Že vlastně o tom se hraje tato, ta složitá hra, která může se nám zdát složitá zbytečně. Jo. Ale jistý smysl to dává, že najednou může právě z toho velkého marazmu vyrůst ten pocit jako společný, ten společný, to vědomí soucitu. Že jo? A teď jde jenom o to, aby se člověk učil to udržet. Karel Kourek má na svém www.pentablue.net velmi krásnou tu 19. úvahu, to 19. téma. Karel tam napsal před lety 18 témat a řekl, že je to hotovo a že je to uzavřeno. Celý příběh jednotlivce a galaxie. A popisuje tam jinými zase ve svém pojetí nějaký vývoj tohohle toho všeho, o čem se bavíme. A Karel tam přidal v březnu tohohle roku 19. téma, po letech. A tam napsal, že vlak už je ve stanici. Lokomotiva je odpojeno. Někteří lidé ze setrvačnosti sedí dál ve vagónech a věří, že bude připojena nějaká jiná lokomotiva a že vlak pojede dál. Ale Karel říká, to už se nestane. Jiní lidé sedí dál v těch vagónech, protože vlastně ani nemají nápad, co by dělali jinýho. A někteří se vydávají na individuální průzkum. Takže lokomotiva už žádná přistavená nebude. Je to doba individuálního průzkumu terénu, kdy se vydávají jednotliví lidé na individuální průzkum terénu. Tak to je jeden obraz, který on tam nabízí pro tuhle tu dobu. On říká, že ten svět 3D se vyčerpal, už nemá co nabídnout, už jenom mele dokola pořád to samý, už to nikoho ani moc neinspiruje, nikoho to ani nebaví. Jo, už to běží z takové zvláštní setrvačnosti. Je to třeba i poznat na tom, jak ta civilizace, kolik musí vynaložit prostředků na to, aby vůbec udržovala sebe sama v chodu,
aby to vůbec fungovalo, ty silnice a vodovody a tohle. A ono už to skoro požírá všechny prostředky, jenom to, aby to vůbec fungovalo, jo? No, protože to je postavení na nesprávným energetickým principu, jo? Na vlastně na kradení, když to řeknu jednoduše. Je to postaveno na kradení. A ještě pozor, a Karel říká, a druhá podstatná myšlenka téhle doby je, že je to doba, kdy chápeme to, že události, které se někomu dějí, se dějí jemu. Ty se nedějí v tu chvíli nám. Jeho úkol je zpracovat událost, pochopit, uzamknout a odevzdat. A už ji nevracet do toho společného vědomí. Už tam nevracet, on říká, zlé a špatné události, používá tohleto označení. To znamená, protože on říká, když je tam vrátíme, tak se budou řetězit dál. A teď jde o to toto. A on říká, toto není žádná manipulace, obelhávání se. Toto je život v čistotě. Jo? A ten život v čistotě nepotřebuje si připomínat pořád ty ošklivé věci, které se staly. Protože pro život v čistotě nejsou potřeba. A já jsem se o tom bavil nedávno, že jo, teď někdo se jako tak dohadoval, říkal, no a tohle to je takový jako zjednodušení, že jo. A já jsem říkal, tak si to představ tak, jako že hudbu budeme hrát, když naladíme nástroje v čistotě. A budeme si jako povídat o tom, že jsme měli nenaladěný někdy, nebo jako budeme si při této hudbě vyprávět, že někdo hrál hrozně falešně, nebo že to někomu nešlo, nebo v tu chvíli nás, to není předmětem toho, co děláme. Předmětem toho, co děláme, je čistá prostě souhra. A tu předvádíme. A k tý nepotřebujeme přehrabovat ve svý mysli události, kdy souhra byla nepodařená. Jo. A to je to, co nás pořád vrací zpátky. Někdy to říká Jirka Ledvinka, když říká to neohlížet se, jakoby jo, neotáčet se. Že ten člověk jako už má, už cítí, jo, dobrý, zvládnu jsem to, a pak si řekne, no ale přeci no, jestli... A je tam zpátky. Jo. Protože to je ta hydraulika prapodivná, těch gravitací jakýchsi, jo, takových těch jako siločar, který se najednou někde zahustějí, prohustějí, a jakoby myslím si, že to, co my můžeme dělat, je prostě ladit tu přítomnost. A pak je tam ještě jedna věc u toho Karla zajímavá na tom jeho pentablu, že on říká, že 99% informací je tam v těch obrazech, v těch filmech, v těch fotkách. Že pouze 1% nebo 2 jsou ty texty, těch 19, to jsou obsáhlý texty. Jo. A on říká, to je vlastně jako nic z toho sdělení. Všechno běží neverbálně. Jo. A to je další věc, naladění se na tu neverbální složku vesmíru. Jo. Toho, že my všechno verbalizujeme. Taky takhle si tady povídáme, že těma slovama nějakýma. Je to, proto říkám, berte to s rezervou, něco povídám, tak si tak jako vymýšlím, jenom se to nějak zachycuju něco, co si myslím, že tak v tu chvíli by mohlo být třeba. A naladit se na ten neverbální chod, jo, a ten je stále přítomen. Ty jednotlivý slova, myšlenky, ty jako zaznějí, zaniknou, ale ten neverbální chod, to skutečný, to, co tady drží tu, to, že tu jsme, to, že to je přítomno pořád. A když se na tohle to ladíme, tak pochopíme, že ta snaha to nějak poškodit nebo zničit nemůže být úspěšná ve výsledku. Jo, v tom celku. Ten celek vždy zasáhne. Dovolí třeba tu situaci vyhrotit na nějakou mez za cenu něčeho částečného zničení, dočasného něčeho, ale ten celek pokračuje dál. On umí v sobě samým přeskupit ty situace, události, a ta zvláštnost toho, že je nám dána ta možnost jako konat i proti tomu celku jakoby disharmonicky, ta je zřejmě tam dána právě proto, abychom tím mohli projít a nějakým způsobem jít do další fáze někam. Jo? Do jaký kam, co já vím. Proto si každý může se podle svého nějakého
podle představ představovat, ale je to patrně takovýhle zvláštní, taková zvláštní událost, jejíž jsme součástí, která nám v mnohem jakoby nevyhovuje a přesto má svůj nějaký smysl, který, když se ladíme na tu neverbální složku, tak cítíme, to je v pořádku. Jako. Je to v pořádku. Je to prostě překvapivý, mnohdy krkolomný, mnohdy ne, není to něco, co bychom rádi viděli, jako nějak, že bychom se radovali z tohohle toho, z těch událostí, ale cítíme, že je to něco, jo, je to jako, když se tím dělá hnis a ten hnis vytejká, no, tak hezký to není, ale ty víš, že už se uzdravuješ. Ano. Jako, jo. Už když se ti dělá ten hnis, tak se uzdravuješ. Ano. Není to hezký, jo, koukat na to. Smrdí to, když to propíchneš, jo. Je to takový celý. Ale to je celý, už je to, se to uzdravuje. My se kolikrát neuvědomuje, že vlastně to tělo je, je samočistící, jo. No, prostě to. Jako ten vesmír. No. Ještě možná mám poslední otázku jenom, tak se omlouvám, Domy. Zaregistrovali jsme ohledně divadla Kampy, že se někde bude stěhovat nebo jo, že hledá nějaký pronájmy. Tak tohle cestou, jestli... Jo, je to prostě pravda. Teď jsme tady v podkroví divadla Kampa, v požehnaném podkroví. Jestli stále hledáte zkrátka jako nějaký prostor. Je to tak, že jsou určité námluvy, které probíhají s konkrétními prostory. Já je tady asi nechci jmenovat teďka, protože Ivetka s dcerou momentálně jsou v jednom z divadel pražských, kde se domlouvají na možný spolupráci. No, tak a protože nevím, jak to dopadlo, tak teďka to tady nechci říkat. Ale zatím je věc otevřená a samozřejmě, kdyby se objevil prostor, a který by jako přijal tohleto, tu partičku, která tady tvoří, tak by asi, myslím, se vším všudy. Zatím jsou ty prostory, jejich několik, protože ne, do žádného z nich se to jako nehodí všechno. Jo, z důvodu kapacitních nebo prostorových a tak dále, kvůli kulisám, kvůli tomu ukládání kostýmu a takových věcí. Jo. Tak kdyby, a pak ještě takový jeden možný takový zázrak, který jsem si já naprojektoval, ale ten tady nechci říkat, protože, ale můžu ho říct obecně. Jo. Obecně je to tak, že tady my jsme v podkroví, pod náma je divadýlko, Kampa, patří to všechno Sokolu, České obci Sokolské, a takhle kousek hned pod náma je restaurace Altány Kampa. A já si myslím, že tento prostor by se zaskvěl ve své pravé síle, kdyby kompletně ten prostor měl toho jednoho jakéhosi provozovatele. Jinými slovy jednoho ducha, který by to navzájem, by se to podporovalo. Takhle to tady běží trošku paralelně, malinko jakoby nezávisle na sobě, neprobíhá žádná velká spolupráce, ačkoliv byly snahy od divadla před lety nějak to, ale ze strany druhé úplně nebyla taková nějaká vůle. A zase to bylo pochopitelné, to není nic, že by to bylo špatně. Jenom si myslím, že díky tomu, a jak ta doba je teď taková, že ona žádá určitý pročišťování, tak ta doba dovedla to k tomu, že teď to tady, ta dosavadní etapa končí a buď by musela pokračovat úplně novým, v novým akordu, v tom právě vyladění, v tom souladu jakýmsi velkým, který by umožnil, že by i ty peníze se jako prosunuly tou budovou tam, kde by byly potřeba. Jo. A to si pořád myslím, že se může stát taky. Tak my vám přejeme, ať to dopadne, nebo ano, ať najdete to pravé místo, což určitě najdete. A děkujeme moc za to, že jsme za tebou semka mohli přijet. A děkujeme za tvůj čas. Ano, děkuji za společný čas v podkroví. A že jsem chtěl na konci ještě jako říct prasata. Ale to by nikdo nechápal. Z maringotky. Ale to by nikdo nechápal. Proč to? Proč by to bylo, protože neslyšeli ty naše řeči předtím. A to tam schválně necháme, protože pak nám všichni budou psát do komentářů, že... Jo, proč to řekl? Že jsme prasata, že jsme to neřekli. Domy, mějte se krásně. Ahoj. Ahoj.